Ježiš. Takže má tu připravené podklady samolepicí pásků z obou stran. Teď se to pokusíme nějakým způsobem nalepit. Nalepené to je, ještě to pořádně připevním, ať to tam pěkně ta izolepa vezme. Tak, následně zkusíme, jak se to odlepuje, neodlepuje. Ačkoliv jsem použil, myslím, docela kvalitní obou stránku, tak tato dá lepit poměrně snadno, nicméně myslím si, že pokud to tam bude jenom takhle držet, většinou na to lidé sáhat nebudou, tak by to tam mohlo vydržet poměrně dlouhou dobu. Po případě samozřejmě to zase můžu dolepit. Tak, tady to vypadá z dálky. Konkurence vlastně má podobné moduly, akorát, že tam mají na takových umělohmotných deskách, které drží potom na tom následném modulu. Tak, ještě udělám nějaké fotografie s myšmi a myslím si, že by to mohlo stačit. Tak, tady máme finálovou verzi, takže tak by to teoreticky mohlo vypadat. Dal jsem to zde i takový popisek, abyste si dokázali představit, jak to bude potom přesně vypadat. Co se týče popisku, tak myslím, že vypadají tam celkem hezky, drží velmi dobře myšky, taky docela. No, víte, že s tím hubu na druhou stranu opět, když se jedno odlepí, tak pak už je to takové ne tak odolná, nicméně samozřejmě to tam budu přilepovat pravidelně, takže to bych neviděl jako problém. Spíš jenom možná ta výška, když se podíváte, konkurenční moduly mají ty moduly, takže to nemusí, nevypadá to třeba zrovna úplně takhle ideálně, no. A to samozřejmě už není na mě. Tak, ještě udělám nějaké fotografie, myslím, že by to mohlo už stačit pro dnešek i celkově.